den, já vás vítám u mého nového videa. I když vím, že neuběhl týden, tak já jsem měla takový, dalo by se říct, čtecí maraton. Nějak mě to hodně chytlo, takže jsem četla knížku za knížkou. Takže vám mám co ukázat. Jsou to teda jenom 4 knížky, ale ty knížky byly skvělé, takže mě to stojí za to natočit to video trošičku dřív. A pak se uvidí zase, jaké budou pauzy nebo ne, protože já opravdu nenatáčím úplně přesně pravidelně. Ale co mě ještě víc motivovalo k tomuto natočení je to, že mě dneska přišlo velké překvapení, přišel mě takovýto balíček, který já jsem vůbec nečekala a je od Ivany Siručkové a Adélky Siručkové a určitě tam bude velké překvapení. Já už se to nakoukovala, se přiznám, a protože opravdu to překvapení tam na mě bavilo, tak jsem se rozhodla, že pravidla jsou proto, aby se porušovaly. Já vám teďka ten balíček ukážu vám, co v něm jsem dostala. A Ivance Siručkové a jejímu manželovi moc děkuju, moc, protože já nedostávám neočekávané balíčky a o to větší je to pro mě prostě překvapení. Každý neočekávaný balíček je pro mě velké překvapení a veliká radost. Já to ani nedokážu říct, tak fakt mě překvapila moc. Já jsem očekávala jednu knížku, ale ne takový balíček. Asi si už na balíček nakukuje, tak se na něho podíváme, co tam mám. Takže tady mám takový přáníčko, ve kterém bude určitě něco krásného napsaného. Danušce s přáním, aby natočila ještě hodně knižních videí, tak jedním z příčinou je tady tento balíček. Časopis pro manžela, pochoutky pro sisinku a knížky pro tebe. Takže Ivanko, je vidět, že hodně důkladně sledujete moje videa, protože časopis pro manžela, manžel bude určitě hrozně rád a hlavně, že si taky na něho někdo vzpomněl a že, no, že nemyslíte jenom na mě, tak by mohl mi můj koníček knižní ještě trošičku více dovolit, protože já si ho zatím spíše prosazuju. Tak uvidíme, co tam bude za časopis pro manžela. No, ale paní Ivenka tam všechno nenapsala, no já už tady vidím, že andělíček, ten nebyl v tom přáníčku. Záložky, no ty jsou krásné, ježišmonko, to je takové, to je úžasné. Vždycky je tam nějaký pejsek a knížka. Děkuju moc, zase pejsek, to je nádherné. To já myslím, že to je Adélka, ale teda nevím, jak se takové záložky dají dělat, ale úžasné. Úžasné, Adélka, tak tu knížku mám, tu knížku jsem četla, tu mám doma ve své knihovně, tak záložky, to tam nebylo napsané, ale tady jsou dobrůdky pro pejska, sisinko, jejda, to bude muset rozdělat asi, to bude muset rozdělat, co to je? No, tak sisinka tady. Tak, podíváme se na časopis pro manžela a knižky necháme nakonec. Zábavný měsíčník o vážných věcech z Čech, Moravy, Slezska, Slovenska, my. Tak to teda takový časopis jsem já ještě neviděla. Já se teda časopise moc nevyznám, ale doufám a vypadá, že opravdu by mohl manžela zajímat. On taky nečte všechno,
ale ten vypadá dobře. Co neodnesl čas, nějaké cestování, tak to mu musím hned, jak přijde z práce, ukázat, že dostal taky dáreček. No a pan manžel, pan Milan Siruček, napsal tyto knížky, které mě, já myslím, že společně posílají. Na ostří pera. Já o těch knížkách vůbec nic nevím. Vidím, že teda mají úžasnou obálku. Že opravdu knížka... Knížka Dubček jako samorost. V chodbách Bílého domu tajemství Marie jménem Zarine. Oh, to bude něco, co... Je! Já tu mám aj věnování! Tak to jsem nečekala. Danušce Goliášové o životě tvém a jiných mě věnuje upřímně Milan Siruček. 19. května 2019. No, tak na mě to bude asi trošku těžké čtení, ale určitě si knížku dám k posteli a třeba, neříkám, že každý den, ale občas si přečtu nějakou tu kapitolku a možná, že mě to tak chytne, že nebude to občas, ale že ho třeba přečtu naraz tu knížku. Uvidíme, protože já jsem nikdy tento žánr nečetla, vůbec nikdy. Mě vlastně, asi že literatura faktu mě nějak neoslovila, vyhýbala jsem se jí a bála jsem se jí, že mě nebude bavit. Takže uvidíme, díky tady panu spisovateli, váženému panu spisovateli Milanu Siručkovi budu mít a hlavně jeho ženě, která určitě zatím stojí, nebo já nevím, jo. Knížky, které bych si sama nikdy nekoupila. Protože tam ještě čeká jedna knížka. A je to knížka Prezidenti a jejich role a odpovědnost. Prezidenti, jejich role a odpovědnost, Milan Siruček. Ta je takto krásná. A já myslím, že toto by se hodně mohlo líbit mojí starší dceři, protože ta se hodně zajímá o historii a no, a já bych si taky o těch prezidentech něco mohla zjistit, jo, protože mě, kdybyste se zeptali, tak já už si v tom moc hluboce a dalece nepamatuji. Ty prezidenty naše tady, sisinka si už utíká na kokinka, tady nevím, to asi nevidíte. Takže tady máme ty prezidenty na fotkách. Tak to mě opravdu moc těší, teda já teda budu neskromná, podívám se, asi tam nemám ještě věnování a mám úžasné. Danušce Goliášové pro chvilky pohody, upřímně Milan Siruček. Moc mě to těší, že jsem, nejenom, že jsem dostala knížky, ale to věnování mě potěšilo ještě víc. A přečtu si to, i kdybych to měla číst opravdu postupně, i kdybych to nezvládla najednou, a zkusím vám potom říct, jestli jsem to dokázala přečíst. Jo, protože oni ví, že já oni to věděli, manželé Siručkovi, že já něco takového nečtu. Tady mám ještě takovou jakoby malou záložku, nebo bych řekla přímo vizitku pana Milana Siručka. Tak toto je hodnotná literatura, které já se právě že nevěnuju. A sisinka, pojď sisi. Sisinka by chtěla kokínko. A nechce se nám tady ukázat, tak ho tady nalákáme. Takže sisinka nás dneska bude doprovázet. A rodina Siručková, manžela Siručkovi mě udělali velkou radost. Oni vlastně s Adelkou řekli, že to můžeme říct, že je to rodina.
jsou hrozně hodní, já moc děkuji. Já vím, že se na mě díváte, takže můžu vám říct, že jste mě opravdu dojali. Já myslím, že jste se na tom dohodli, že to není akce jenom jednoho z manželů. A děkuji Ivance, děkuji Milanovi. A já si vás vážím, protože jsem měla tu čest vás poznat. A předtím jsem vlastně vás sledovala jenom tak na Facebooku. A i to mě stačilo, abych si udělala obrázek, že jste opravdu hodní, hodní lidé. A že je proč si vás vážit. A když jsem potom s vámi mluvila, tak mě to jenom utvrdilo v mém názoru. Takže opravdu moc děkuju. Nečekala jsem to, jo, já jsem věděla, byli jsme domluveni, že jedna knížka bude, ale opravdu jsem čekala prostě bublinkovou obálku s jednou knížkou, ale ne takovou krabici s dárky pro celou rodinu, takže moc děkuju, opravdu děkuju a dalo by se říct, že to video by mohlo stačit i vlastně toto poděkování. Ale vím, že by bylo krátké a že hodně vás, co mě sledujete, máte rádi delší videa. A navíc jsem říkala, že jsem teďka měla to čtecí období, přečetla jsem 4 knížky, které podle mě byly všechny moc dobré. Takže dokud je mám ještě v paměti jako čerstvě, tak bych vám o nich taky ráda něco řekla. Jako první knížku bych vám tu chtěla ukázat knížku Nezapomeň. A já se tady tuto knížku dostala jako dárek na knižním klubu, jako dárek na knižním světě od Janičky Havlíčkové, která má Janin čtenářský deník, blog a vysílá i na YouTube videa o knížkách. A ona mi říkala, že tuto knížku nečetla, ale že tak nějak mě sleduje a odhadla, že já jsem ji taky nečetla a nemám ji ani doma v knihovně. Což odhadla opravdu správně. Já jsem tuto knížku nečetla, ani jsem ji neměla v knihovně. Já jsem kolem tady této knížky celkem dlouho chodila. Dívala jsem se, přišla mě zajímavá tou obálkou, lákala mě tou obálkou, ale zároveň mě trošku jakoby odstrašovala tou obálkou. Já jsem si říkala, to bude nějaké vážné téma, to bude knížka, která se bude těžko číst. Mně ta obálka prostě připadala, že to bude o něčem vážném, samozřejmě, že jsem si žádnou anotaci nečetla, nebo prostě jsem tak... Věděla jsem o knížce, ale nemohla jsem se rozhodnout, jestli si ji mám pořídit. No a jak se to tak říká, co má být, to se stane. A knížku jsem nakonec dostala jako dárkem, takže děkuju, Janičko. A já už jsem neodolala, knížku už jsem si přečetla. A musím říct, že knížka se mně líbila hrozně moc. Hrozně moc, ta knížka je napsaná velice citlivě, poutavě, něžně a tady je napsané, že je to roztomilý debut. A to je pravda, je i roztomilá, fakt je příjemná. Hlavní hrdinka je tady 10letá Joan, je to dívenka, která trpí nějakým syndromem toho, že ona si všechno pamatuje. Všechno, co jí se stalo, co ona prožila, tak ona si doslova dopodrobná pamatuje. Ona má prostě nějakou autobiografickou paměť, ale úplně nadstandardní. Nevím, jestli to opravdu existuje, nebo jestli si to autor vymyslel, ale podle tady této knížky, tady tuto dovednost nebo schopnost mají, já nevím, snad úplně málo dospělých lidí a děti to nemají vůbec. Ona s tím má dost těžký život, protože jakýkoliv podnět jí vyvolá nějakou vzpomínku na nějaký jiný den, ona si opravdu všechno do detailů pamatuje. A tato holčička se rozhodne napsat písničku, protože ona si přeje, aby na ní nikdo nezapomněl. A protože její babička trpěla Alzheimerovou chorobou a vlastně
na ní si nepamatovala, zapomněla na svoji vnučku. Jí se to strašně dotklo a právě protože ona si tak moc všechno pamatuje, tak přemýšlí, tak prostě se jí špatně žije s lidmi, kteří prostě si nepamatují. Takže ona přemýšlí, že ona nechce být zapomenutá a myslí si, že když napíše písničku, která se potom bude pořád hrát a bude to hit a bude se hrát, i když ona už potom bude dospělá nebo umře, takže na ní lidi nikdy nezapomenou. Takže ona se zapojí do takové písničkářské soutěže a tu písničku se snaží vytvořit, ale je jí 10 let, že? I když má tatínka, který má nahrávací studio a věnuje se hudbě, hraje, tak tatínek nemá na ní tolik času, ani maminka. Ale jejich kamarád, přítel, který žil někde, já nevím, dlouho, daleko od nich, přijde o svého přítele, jemu zemře přítel, se kterým dlouho žil, bylo to vážné a jeho přítel prostě dostal asi infarkt, prostě, nebo nějakou srdeční příhodu a zemřel. Zemřel náhle, neočekávaně a právě Gavin, který po něm zůstal velmi truchlý, nemůže se s tím smířit, neví, jak ten smutek zvládnout. A právě je to kamarád tady této rodiny, oni ho pozvou a on se právě začne s malou Joan přáteli, oni si tak nějak sednou a on ji prosí, aby mu povídala vzpomínky právě na toho jeho přítele, na toho Sydneyho, který zemřel, protože on se také s rodinou přátelil, takže ona mu prostě povídá úplně do detailů všechno, co se dělo, když on byl jakoby u nich na návštěvě a tak se vlastně dělí o ty své vzpomínky s Gavinem. No a Gavin, protože byl herec a hudebník, zpěvák, tak jí pomáhá právě napsat tu písničku. Je to jak kdyby něco za něco. Ono to takto zní jako celkem jednoduše. Jenomže při tom vzpomínání se najdou nějaké rozpory v tom, co se jakoby doopravdy stalo a co Gavin věděl, nebo co jemu bylo řečeno a co tak doopravdy nebylo. To prostě zjišťuje díky Joan, která mu povídá jako všechno do detailu a věří, že ona opravdu nic nesplete. Začne Sydney ho podezřívat, že ta láska nebyla úplně upřímná a začíná mít o nich prostě pochyby. Gavin začne pátrat a po tom, co prostě Sydney v posledních dnech dělal, v posledních půl roku, roce, dozvídá se zvláštní věci, to vám už nebudu samozřejmě prozrazovat, ale řekla bych, že ta knížka mě hodně zasáhla. Zasáhl mě jak pohled holčičky, která opravdu s takovouto pamětí nemá vůbec na světě vyhráno, nebo že by měla to lepší, lehčí, to v žádném případě. A potom ta ztráta přítele a to, co vlastně gejové prostě museli prožívat, to, co se tam dělo, co se vlastně dělo, co zjišťuje Gavin postupně, je až hodně dojemné a hodně k zamyšlení. Ona ta knížka není úplně vážná, jo, ona je opravdu spíš taková roztomilá, je to opravdu všechno citlivě podané, jemně podané, ale řekla bych, že určité téma tam je dost vážné, dost důležité, pro mě bylo i hodně překvapivé a hodně k zamyšlení. Mě ta knížka moc překvapila, mně se zdála, že celkem silná, ale je opravdu přesto, ona má celkem dost velké odrážky a písmenka, takže jsem ji přečetla za jeden večer a je takto napsaná takovým způsobem, že se od ní opravdu nedalo odtrhnout.
Jako další knížku, tady mám knížku Sběratel sněhu. Já jsem tady nechala ještě i ten Česká kniha, cena čtenářů 2019, ten lísteček. Takže bez toho lístečku knížka vypadá takto. Napsal jí český autor Jan Štiftr. A já jsem si ji koupila na Světě knihy, protože on ji tam představoval, četl z ní kousek, mám věnování a opravdu mě zaujala. A já musím říct, že mě opravdu zaujala tak, že když jsem si k ní sedla, tak jsem nebyla schopná od ní odejít. Ta knížka má v sobě tři časové linie, což je taky docela zvláštní, málo kdy bývají tři časové linie. Zabírá prostě osudy tří generací a tří různých lidí. Odehrává se jedna časová linie v 30. letech, 20. století, druhá v 50. letech a poslední časová linie se odehrává v současnosti. Musím říct, že nejzajímavější asi pro mě byla ta linie 30. let, kdy se popisuje život před válkou, před druhou světovou válkou, jak prostě se lidi dělili na ty chudobné, na ty bohatší, jak prostě ještě měli nějakou třeba šanci, když dostali dobrý nápad, tak se nějak vypracovat. A zde to právě postupuje až do toho válečného období a opět se tu ukazují lidi, jak reagují na danou situaci, jak jsou různí a jak se kdo zachová. Ono se to odehrává v Českých Budějovicích, takže je tu docela i asi pan autor postupoval podle opravdových historických nějakých archivních záznamů a možná i architektonických, protože tady se to odehrává v určitých místech v těch Budějovicích a ta místa se tu vlastně těmi třemi časovými rovinami jakoby prolínají. Odehrává se to pořád v těch stejných místech. V 50. letech máme zase vlastně jinou situaci, je po válce, že je odsun Němců a lidé tady žijí opravdu v děsných podmínkách, ve velké chudobě. Musím říct, že příliš až tak té politiky tady není, jak toho spíš, jak opravdu ti obyčejní lidé, takoví ti, co byli nějak zasaženi tou válkou, tím němectvím, jo, že třeba otec syna byl Němec, který utekl a zůstala jenom maminka s chlapcem a podobně. A takové prostě, jak to prostě lidi museli řešit, jak to dokázali řešit. A je to dost syrové a drsné, jo, bez nějakých příkras je to tu napsané. No a současnost je v roce 2017, kdy prostě je tady prostě chlapec Dominik, nebo mladík, jo, který se taky potýká s tím životem a taky to nemá úplně jednoduché, protože tady ty kořeny minulosti ho váží. A všechno tady toto je protkáno duchařinou. Prostě v tom roce, v těch 30. letech, nebo vlastně po válce, dalo by se říct, se něco stane a zemře malý chlapec. A tento malý chlapec se v těch 50. letech ukazuje jako 10letý chlapec a kamarádí se zase s dvěmi jinými hochy, kteří ho vidí a je to opravdu dost zajímavé, jak ta duchařina je v tom propojená. No a v roce 2017,
2017 je opět tady duch, který právě tomu našemu Dominikovi, který já nevím, má kolem 20 let, se zjevuje. A on napřed se ho bojí, potom ho nějak toleruje, ale pořád přemýšlí, co po něm může chtít, nebo co se děje. No a pátrá nějak potom, jestli jako jsou nějací krotitelé duchů, nebo něco v tom smyslu, jo, a pátrá, a ono se to vlastně všechno tak nějak propojí a to je opravdu zajímavé. Je to celé zajímavé, že všechny ty tři dějové linky mají spolu souvislost a opravdu na konci se to propojí. Tady se střídají krátké kapitoly a právě se střídají vždycky ty časové linky. Ale opravdu se to střídá v krátkých kapitolách, takových šikovných jakoby odstavcích. A opravdu se mě ta knížka moc líbila, jak byla zpracovaná. Jo, vždycky je tady ten rok, který se zrovna odehrává, jo, je zvýrazněný. A já bych řekla, že opravdu ta knížka je velice skvěle graficky udělaná. Je i takový dobrý formát, je akorát do ruky, jo. Takže já jsem z té knížky byla opravdu nadšená a musím říct, že jsem ji určitě nečetla naposledy. Tuto knížku si nechám a myslím si, že mě hodně dala, hodně řekla, dala mě hodně k zamyšlení a je to opravdu zajímavé, jak vlastně během ani ne 100 let se ten život tak dramaticky změnil, jak se prostě měnil. Dost dobře je to napsané a řekla bych, že se to opravdu hodně opírá o nějaké pravdivé skutečnosti. Jako další knížku, tu mám knížku, kterou jsem dostala jako recenzní výtisk od nakladatelství Kosmopolis. Děkuji paní Báře Sencové, děkuji moc za tady tuto krásnou knížku. A musím říct, že já jsem četla od této autorky Seznam tajných přání a mně se hodně líbil, ale knížka a na nebi čekají hvězdy, ta ji předčila mnohokrát. Ta ji mnohokrát předčila. Mě prostě ta knížka zasáhla neuvěřitelným způsobem. Je o bolestném tématu, ale je napsaná tak nějak hezky. Jo, svým způsobem ano, budete mít slzy v očích v některých místech, částech knihy, ale ta knížka, já nemůžu ani dýchat, jo, když o ní mluvím, jak ona mě hrozně zasáhla. Možná se někomu může zdát, že je taková malinko klišé, ale je napsaná jinak a jestliže je tam nějaké to klišé, tak se dá úplně nádherně odpustit. Úplně mávnutím ruky ho odpustím. Ta knížka prostě je napsaná jinak. O čem je? Začíná to vlastně tím, že je tu maminka Erika, která je úspěšná realitní makléřka a ona prostě soutěží o nějakou nejlepší makléřku roku a má dvě dospělé dcery, které jsou na prázdninách, vlastně jim končí prázdniny a oni odjíždí do školy, na vysokou školu. Ona je má odvést autem. No ale protože prostě práce je pro ní jako v ten moment přednější a důležitější, tak řekne, že však jsou dospělé a o nic nejde, ať jedou vlakem. Tyto dcery jsou ještě takové, nejsou úplně v pohodě, mají svoje nějaké potíže, ale tak nějak
se rozhodují, jestli to mamince říct nebo neříct. Nakonec se rozhodnou, že ani ne. A prostě jedna z nich tím vlakem odjede, ale druhá ani zůstává a prostě zůstane a neodjede tím vlakem, no. Stane se potom velké neštěstí, no. Do vlaku nabourá cisterna, vlak zhoří a právě že jedna z dcer, která nastoupila, je mrtvá. Je to hrozná tragédie, šílená tragédie. Erika si za to klade vinu, že je prostě neodvezla, že měla odvést, že kdyby prostě je odvezla, tak samozřejmě by ve vlaku neseděli. Annie přežila, ale ta si zase klade vinu, že proč prostě sestru neochránila, že sestra nechtěla tím vlakem jet, že chtěla jet pozdějším vlakem, ale že ona jí říkala, ať jede, jo, že prostě ať jede, se nezdržuje, že jí vlastně do toho vlaku jakoby pomohla, jo, jakoby ji donutila odjet. A nikdo se s tím jako nechce srovnat, ten pocit viny je strašný. Odděluje vlastně dceru, která přežila, od maminky, obě mají výčitky a je tu takové to, jestli přežila ta správná dcera a tak podobně, takové přemýšlení. Není to vůbec lehké, jenomže Annie se upne k myšlence, že třeba to tělo bylo špatně identifikováno, že se mohla stát záměna identit, že prostě ta její sestra nezemřela, že se s někým jenom vyměnila průkazku, jo, že prostě viděli jenom fotky při té identifikaci, že neudělali test DNA, neudělali srovnávání rentgenu zubu, prostě nic, došlo ke kremaci a tak ona prostě věří tomu, že její sestra někde žije. A začne o tom přesvědčovat i Eriku, která jako si myslí, že to nepravděpodobné, ale přesto se nechá zvyklat a jede jí, myslí si, že by mohla být třeba ta dcera ukrytá na ostrově, kde Erika vyrůstala. Ale Erika na tom ostrově má svoji nešťastnou minulost, nechce se tam vracet a opravdu se tam vrací jenom kvůli té dceři, protože doufá, že prostě byla zmatená, někde se schovává, má nějaké své důvody, že toho třeba využila a prostě jí se rozhodne hledat. Ale Annie zjišťuje své a ona z nějakého důvodu odvodí, že její sestra by mohla být v Paříži. Asi proto, že ona ji tam předtím posílala, jo, ať si udělá výlet do Paříže, ať se trošku osamostatní a rozhodne se dělat do Paříže, dělat tam au pair a přitom tu sestru hledat. Takže možnosti jsou, jo, jsou a já jsem do poslední chvilky nevěděla, jestli opravdu ta zaměna identity by byla možná nebo nebyla možná. Jestli se ze všech těch indicí, co se nám ukazuje, tak to vypadá, že by se sestra v určitém období mohla sama objevit, jo, že mohlo by se to stát, že se skrývá, protože měla nějakou bipolární poruchu, jo. Je to tu skvěle vysvětlené, jak třeba, že většina bezdomovců má nějakou psychickou poruchu nebo duševní nemoc. A všechno je tu možné. Všechno je tu možné a oni se vlastně obě upínají k tomu, že třeba opravdu byla špatně, nebyla třeba ve vlaku prostě, že někde žije. No. Ta knížka obsahuje hodně citátů. Ona je vlastně založená na takových denících citátů, protože pro Eriku takový deník citátů založila její maminka
A ona potom takový deník citátů založila i pro své dcery. No a Erice právě začne přicházet nějaký záhadný mail, který vždycky jí napíše některý z těch citátů, které byly právě v těch denicích. A ona právě neví, kdo jí to píše, ale právě to jí dává naději, že možná jí to píše právě ta dcera, která má být mrtvá. Ta knížka je plná nádherných citátů a ty citáty jsou tu krásně dány prostě do života, vysvětlený prostě k tomu životu, k tomu přijmout, jo, že tak to si třeba přečtete citát a řeknete si, dobrý citát, ale tady je to přímo ten citát vysvětlený k tomu případu, jo, já jsem si nezatrhla žádný citát a asi ho ani nějak rychle nenajdu, což mě celkem mrzí, ale například, moudrý cestovatel nejdřív zhodnotí svoji poslední cestu a teprve potom naplánuje novou, jo. Což je úžasné, jo, a vlastně si to člověk musí převzít tak, že se má poučit z chyb, které se prostě staly, jakoby. A je tady takovýchto citátů opravdu hodně, akorát oni nejsou jeden za druhým, jo, prostě to jde v kontextu s tím dějem. Ale další krásný citát, co tento bychom si mohli všichni zapamatovat, ten se mně hodně líbí. Nepleť si to, co je důležité, s tím, na čem záleží. Jo, a to je moc hezké, jo, protože není vždycky to, na čem záleží, to stejné jako to, co je důležité. Ta knížka je nádherná, je hodně lidská, citlivá, dobře pojatá, i když je smutná, ale potýkáme se tady se spoustou ztrát, se ztrátou dcery, se ztrátou matky dokonce i a se ztrátou sestry, s různou ztrátou nějaké lásky. Je tam toho hodně. Ale je to tak krásně popsané, tak krásně jako plyné to vysvětlení, že všichni nakonec všechno když pochopí, dojde k určitému usmíření, vyrovnání se a já nevím, ta knížku si prostě musíte přečíst. Musíte si ji přečíst, myslím si, že se líbit bude všem, všem malinko romantickým duším. Já bych řekla, ta knížka předčila naprosto všechno, co jsem z toho takového tématu, řekla bych trochu romantického, nevím, předčila naprosto všechno, jo, to se nedá přirovnat k ničemu, ke knížce Hvězdy nám nepřáli, nebo ke knížce prostě různý tady těmto knížkám prostě, kde jsou tyto ztráty, tak tato knížka je tak propracovaná, tak vymyšlená, i když věřím, že někdo by v ní dokázal najít nějaké to klišé, tak přesto je nádherná. Nádherná, krásně se čte, pohladí vás po duši, i když je velice smutná. Ale za mě rozhodně, rozhodně 5 hvězdiček, rozhodně moc, moc je pěkná. A poslední knížku, tady mám knížku Tiché roky od Aleny Morsteinové. Já jsem od Aleny Morsteinové samozřejmě četla Hanu a četla jsem Hotýlek. Obě dvě se mně líbily. Slepá mapa, do té jsem se nedokázala začíst, takže ta na mě asi ještě čeká. Nejsem si jistá, jestli se do ní pustím. A tady tato knížka má být něco jiného. Proto jsem se rozhodla, že si na Světě knihy pořídím, taky mám ženováním od autorky Aleny Morsteinové. Je mimochodem skvělý člověk, moc milá paní, ochotná, mě teda na mě zapůsobila jako pokorná a opravdu není nějak namyšlená třeba, že napsala takové skvělé knížky. Na to opravdu
Je to úplně normální, příjemná žena, která umí víc říct a opravdu bych řekla, že má své čtenáře ráda, že je skromná a moc na mě dobře zapůsobila. Já jsem tuto knížku koupila, že, ale vy víte, že já jsem si toho dovezla ze světa knihy hodně a já docela musím střídit nebo rozhodovat se, která knížka přijde na řadu. Ale já jsem na Facebooku četla jeden komentář právě k této knížce, kdy jedna paní napsala, že se do knížky nedokázala začíst a že ji vrátila do knihovny. Že ji měla půjčenou a že ji nepřečtenou vrátila do knihovny. Což mě zarazilo, trochu jsem se polekala a říkám si, no, já mám tu knížku, mám, jo, a co teď, mě se nebude líbit, nebo jako, než jsem nedokázala se začíst, tož co to je, jo, to je tak jiná než ty ostatní knížky, tak špatná, no ne, tak to já si musím přečíst hned. Jo, já nad tím nebudu přemýšlet, já si ji musím přečíst hned. A protože jsem právě knížku dočetla, protože já většinou sedím u Facebooku, až mám dočtenou knížku, tak jsem si knížku Tiché roky vzala a rozhodla jsem se ji, že si ji přečtu hned. A vzala jsem si ji včera večer, asi 8, ne, 6 hodin večer a začala jsem ji číst. Ta knížka je, popisuje nebo je napsaná způsobem, že vypráví otec anebo dcera. A jsem nevěděla, jak to bude, jo, takže jsem prostě začala číst bez nějakých anotací, bez nějakých předsudků, až na to, že ta paní se knížka nelíbila, takže spíš s obavami. No ale mě ta knížka chytla hned od začátku, jako, já nevím, jo. Já jsem byla úplně překvapená. Otec je svatopluk a je tu zachycen vlastně hned při svém narození, kdy se on narodí jako čtvrté dítě do rodiny, do chudobné rodiny před válkou a opravdu, jeho maminka se má co otáčet a uklízí, stará se o 4 děti, uklízí prostě nějaké činžovní domy, bydlí někde na Žižkově a prostě jsou velice, velice chudobní, žijí v jedné místnosti, je to dost opravdu náročné ten život, mají prostě nedostatek jídla, nedostatek všeho a jeho otec je takový už tenkrát zapálený, už tenkrát komunista, jo, a je to vlastně ve 30. letech, ještě před válkou, a on si právě z toho důvodu, že on takto jako agituje, nebo prosazuje ty názory, jo, co by jako dělníci měli mít za nějaké jistoty, tak za toho prostě vždycky vyhodí z nějaké práce, tak je nezaměstnaný každou chvíli, takže rodinu živí hlavně matka, která musí být tím pádem hodně tvrdá. Takže tu popisujeme, když mluví otec, tak život toho otce právě tady od těchto 30. let, potom tady projde druhá světová válka, v té rodině se toho hodně změní, po válce různý ten odsun Němců podobně, potom samozřejmě zvítězí komunistická strana, takže zase nastává úplně jiná doba. A právě tady tato rodina v čele s tím otcem a svatopluk už je vlastně mladý mládenec, který přejal ty tatínkovi názory, tak začne jeho hvězda stoupat. A je opravdu, on je teda zásadový, on je opravdu takový ten správný komunista, jo, jakože nezneužívá svého postavení, vlastně dokáže přežít i 68. rok a je neustále opravdu pomalu ten nejhlavnější v nějakém podniku, velmi obávaný, prostě funkcionář, ale prostě čestný, jo, o to víc je asi obávaný.
Ale zamiluje se do dívky, která nepochází z úplně dělnické rodiny. No a to je právě to, že ty opaky se přitahují a oni... Přestože ani jedna z rodin s tím nesouhlasí, tak se vezmou a on opravdu ji miluje celým svým srdcem. Ona možná asi ho taky má ráda, jako tam se to potom ukáže všechno. A mají spolu dítě a prostě žijí. Druhý pohled, pohled dcery, je trošičku možná ze začátku překvapením, protože pohled dcery je až od roku 1980, kdy ona má 10 let a píše co, nebo povídá, nebo prostě píše si deník a tady máme ten pohled, jak ona zažívá prostě svůj život s otcem, bez maminky, jenom s jeho novou ženou a ten život není vůbec veselý, ona je jiná, takže se nedokáže moc zapojit do kolektivu, je taková uzavřená. A le neví nic o tom, co se prostě tatínkovi dělo před tímto druhým manželstvím. Nebo před ní, jo. On prostě v určitou chvíli prostě změnil se mu život a nějakou tragickou událostí a on prostě se odtěhoval se i se svou první manželkou a za tou minulostí udělali tlustou čáru, ale opravdu tlustou. Takže vlastně tato dcera Bohdana neví nic, neví vůbec nic o svých nějakých příbuzných že, a prostě žije jenom s takovým zatrpklým otcem. Já vám nechci moc prozrazovat. Já vám jenom řeknu, že prostě z pohledu otce je to tu opravdu popsáno od jeho narození až do, dalo by se říct, současnosti. Já bych řekla, že ta současnost tam byly nějaké 95. roky. A život Bohdany je tu vlastně taky popsáný od jejího narození až do současnosti. Ale co se všechno stane, co si ten svatopluk prožije, jo, jakým pohledem se potom na to dívá Bohdana, jo, na to, jak spolu žijí už až od toho roku 1980, jak neví nic o té minulosti a jak on se prostě změnil, jak život, ono by se dalo říct, pán Bůh míní, nebo člověk míní, pán Bůh mění, tady to přesně odpovídá tomu, protože svatopluk měl prostě našlápnuto na úplně skvělou kariéru, skvělý život až do smrti, ale jedna obrovská chyba a všechno se změnilo. Všechno se moc změnilo a jeho život jakoby v úvozovkách skončil anebo pokračoval naprosto jinak. Podle mě ta knížka je úžasná, jako je tam dost politiky, ale je to prostě tak, jak to opravdu bylo. Tak to bylo, je to dobře pojaté, ta politika prostě je popsaná opravdu jako historicky, tak nějak to bylo. A není to přehnané, tam ani, ona ta knížka ani není nějak silná, ona má jen 250 stránek nebo tak něco. Jo, takže se přečetla rychle a pro mě byla teda opravdu napínavá. Já jsem žasla, protože tam je spousta zvratů, což byste vůbec nečekali v takové knížce. Lidi prostě žijí jedním způsobem, pak najednou se všechno změní, žijí jinak. A jako mě teda přišla, já nevím, a mě se četla zatím nejlíp. Je pravda, že vždycky ta poslední knížka většinou, kterou čtu, tak mě se líbí nejvíc, protože mám čerstvé paměti. Ale mě ta knížka dostala, líbila se mě moc, všechna čest, jak to paní Moštajnová napsala. Konec je prostě takový, že možná je na domyšlení. Já bych teda pokračování nepsala, já si myslím, že pokračování je zbytečné, že prostě ten konec je takový, jaký je a že určitě z toho, já si myslím, že by bylo, nebylo by fajn, kdyby nám autorka napsala pokračování. Já si myslím, že vyzněl, ten konec vyzněl.
I když bych tam našla nějakou malinkou nesrovnalost, která mě tam trochu neladila, na to bych se tak nejradši zeptala paní autorky, anebo potom vás, kdo jste ji četli, jestli jste došli na něco, co prostě v té knížce úplně nesedělo, nebo nevím jak, nebylo to tam vysvětlené, jo? Takže, ale to nemůžu říct, že bych vám prozradila to, co je tam takovou dobu jakoby skryté, a odtajní se to až úplně na konci. Je to tak naznačované, ale vy to nevíte. Úplně to nevíte, aspoň já jsem to teda nepochopila, dokud mě to opravdu autorka natvrdo neodtajnila. Takže to se mně líbilo. A co bych teda já ještě řekla, mně se to četlo dost podobně jak Hruchavky od Luboše Pandy. Já nevím, proč mě ten styl toho vyprávění připadl hodně podobný. Jo, jako jak to se to střídalo, ten otec a ta dcera, a není to samozřejmě o neslyšících, to v žádném případě, to téma je úplně jiné a kvůli tomu to neříkám, prostě říkám to kvůli tomu, že mně ten styl, jo, připadl hodně podobný, hodně podobně čtivé to bylo. Takže za mě skvělá knížka, mně se líbila moc, všechna čest. No, a to by bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla říct. Já myslím, že snad to bylo toho dost. Jsem ještě z těch knížek celá taková rozechvělá i z toho dárku, takže omluvte mě, jestli jako to video je takové trošičku zmatkové. Já jsem pak musela samozřejmě to střihnout, protože buď mě došla baterka, nebo prostě jsem překročila čas, takže já bych se s vámi teďka chtěla rozloučit, mějte se moc krásně, já nevím, já doufám, že ten deštík jeden už konečně skončí, nebo to už na mě opravdu není, já to počasí dlouhodobě jako velice špatně snáším, no ale co naděláme, že, ale tady už se začínají vylívat říčky z břehů a potoky, takže myslím si, že vody už máme dost. Tak děkuju, že jste se na mě podívali, budu ráda, že něco napíšete. Jestli jste něco četli a chtěli byste se se mnou podělit, budu ráda, pokud něco by mělo být jako prozrazeno, spoiler, tak mi to napište do soukromé zprávy na Messenger nebo na Facebook, nebo kde na mě máte kontakt. Já každou zprávu přijmu a opravdu by mě u Aleny Mořtajnové u tichých roků u knihy Tiché roky zajímalo, jestli vás taky něco tady překvapilo nebo vám přišlo nedovysvětlené. Takže knížky jsem vám představila, mějte se moc krásně a zase brzy nashledanou.